Ondro, gratuluji k prvnímu vítězství ve finálové sérii. Jak byste zhodnotil dnešní utkání? No tak dnešní utkání bylo založené hlavně na obranách. Míň střelby, míň šancí a rozhodli maličkosti, no. Nějaký ty přesilovky a podobně. My jsme naštěstí nepustili do vážnějších šancí a to asi dneska rozhodlo, no. Jak důležité je vedení 1-0 ve finálové sérii? No určitě velmi důležitý, protože teď jedeme do Přerova a tam hraje Přerov velmi dobře, takže to bude mít těžký, no, ale budeme se snažit vyhrát, aby jsme měli ty 3 matchboly, no, nakonec. Vy jste dnes zastoupil do zápasu playoff po 5 utkáních, které jste strávil většinu na tribuně. Jak se vám chytalo? No chytalo se mi dobře, protože jsem si odpočinul docela, potrénoval jsem po tom lehkým zranění a dopadlo to dobře nakonec, no, měl jsem síly, takže pohoda. Určitě potěší shoutout? No tak určitě potěší, no, ale to není to nejdůležitější. Důležitý je, že jsme vyhráli a vedeme 1-0 a teď jedem s tím stavem do Přerova. Můžu se zeptat, když jste se dozvěděl o tom, že půjdete do branky, přeci jen dalších 5 utkání, předtím chytal Kevin Rozum a víceméně vychytal 5 vítězství? No tak dozvěděl jsem se o tom ráno na rozbruslení, no tak jsem se připravil a šel jsem do branky, no. Já už jsem byl připravený pár dní předtím, kdyby to náhodou přišlo a přišlo to. Dnešní utkání doprovázela bouřlivá atmosféra, co k tomu říct? Bylo to neskutečný, takových lidí jsem ještě snad nezažil ve své kariéře. Na brankovišti, na lavice možná jo, když jsem byl ve Lvu, ale takhle ve druhé lize jsem to určitě nezažil, takže famózní to bylo a taky možná díky divákům, kteří nás hnali dopředu, to takhle dopadlo. Tak Ondro, ještě jenom díky za rozhovor, ať se daří dál. Díky, naschledanou.